Dobrý den, mé jméno je Lenka Mazáčová a jsem realitní makléř. V oboru realit se pohybuju poměrně krátce, ale za to intenzivně. Ve svém životě ráda přijímám výzvy a to práce v realitách pro mě rozhodně je. Na této práci mě nejvíce baví její rozmanitost. Po rodičovské dovolené jsem se rozhodla ve svém profesním životě udělat změnu a ze stavebního oboru jsem přišla do světa realit. Podle mě by měl být realitní makléř především empatický. Měl by mít tuhle práci rád a měl by ji dělat s čistými úmysly. Jelikož jsem máma od dvou malých dětí, tak svůj veškerý volný čas trávím s nimi a s jejich tatínkem.